Ahoj děti, na straně nadepsané 10 prázdný čtverec. Blížíme ke konci, ale ještě ne úplně, protože nás tady čeká čtvrté cvičení. Zadání, přečíst, prosím. Prohlížej a napiš. Tyhle pomotané číslice už jsme dělali několikrát, takže žádná ukázka hnedka samostatně. Prosím, dejte se do práce. Tak nebylo to pro vás nic obtížného, tak se podíváme společně na řešení. No, mohli bychom si to trošku zvětšit. Tak, výborně. No, a teď se tady podíváme, takže osmička červená, ano, tady je nula modrá, takhle vlastně ta osmička je v té nule. Druhé, druhá úloha, dvojka červená, Čtyřka modrá, tady je to už zamotané víc, protože jsou tam tři číslice. Trojka, modrá nula, veliká pětka. No a co tady? Červená sedmička, modrá šestka. Hele, a ona je tady i desítka, takhle. Vidíte, zeleně. Tak doufám, že i tu jste objevili. No a máte všechno správně a můžete si říct, já dokážu v takovéhle zamotané motanici najít všechna čísla, která tam jsou skrytá.